Zdravím, já jsem Zuzka a psala jsem blog z vašeho. Ten blog už je tak rok a půl mrtvej. A v okamžiku, kdy jsem přestala mít čas na něj psát, se začali ozdívat různí novináři nebo spečakuči a tak. Takže se úplně jako nedivte, že dneska nebudu mluvit zas až tak jako o jídle. Tak. Kromě toho, že mě hodně baví moje práce, tak jeden z důvodů, proč jsem přestala blog psát, je, že z fermentované zeleniny se stal docela mainstream. A v okamžiku, kdy o kvašené zelenině píšou na Oněnce dnes, tak jsem naznala, že moje osvětová práce v této oblasti je jako skončena. A věnuju se mé oblíbené regionální jesenické historii. Zcela zručně jste dneska měli něco, co vyrobili mikrobové. Ať už to bylo kafe, nebo libovolný alkohol, nebo nějaké pečivo. Mikrobové vyrábí třeba poměrně širokou škálu léků, různá paliva alternativní a tak. Ten hlavní zdroj, jak se dostanou do té zeleniny, že ji stačí jenom nakrájet, osolit a počkat, nebo že stačí jenom zamíchat mouku s vodou a počkat, udělá to kvásek, je půda. A to, že jsou mikrobové trendy, poznalo i Monsanto, což je jeho, tohle je nějaký monsantí plagát. Mikrobové tu byly první a budou tu i poslední a je jich úplně nejvíc na naší planetě. A je docela jako možné, že platí ta domněnka, že si nás vypěstovali hlavně proto, aby jako měli dostatečně zajímavé prostředí, kde se jako množit a vytvářet nové a nové kultury. Tak. A protože všecko spíje do kompostu a hlavním úkolem mikrobů je pohřebnictví. V případě, že by neplnili funkci rozkladu odumřelé organické hmoty, tak bychom tu velmi brzo jako skončili záplavy nerozložené organické hmoty a taky by se tu dost vrčely mrtvoly různých vyšších organismů. Co je ovšem velmi zajímavé, jsou naši spolubydlící mikrobiální. 9 z 10 buněk vašeho organismu nejsou lidské. Obsahujeme nějakých jako plus minus 100 trilionů mikroorganismů, zhruba 2 až 4 kila. Jsou všude. Jak se k ním dostaneme? Ten hlavní zdroj je přirozený plod. A v případě, že je dítě porozeno císařským řezem, tak to vlastně, co v něm bydlí, se vypadá jinak, než když je porozeno přirozeně. A další hlavní zdroj je odsumlávání matky a jiných příbuzných. A přímo v mateřském mléce jsou nějaké probiotické kultury. A potom, jak už dítě jako leze, tak získává spoustu zábavných podmětů kultur. Z bláta, hnoje, nechlorované vody, špinavé podlahy, špinavých příbuzných, špinavých zvířátek a tak. Jedna z klíčových věcí, co mikrobové v našem těle dělají, je jednak, že nám zajišťují, aby jsme se vůbec najedli, protože bez nich bychom spoustu těch báječných věcí, co s nimi vůbec nestrávili. Zároveň docela aktivně ovlivňují endokrinní systém. Přímo souvisí, tohle jsou mikrobové fotografem pro National Geographic zvětšení a nabarvení. Oni jinak jako nejsou tak krásně barevní. A stimulují imunitní systém a existuje přímý vlastně komunikační kanál střevo mozek, což zajišťují autonomní nervy a endokrinní systém. Ještě se úplně jako neví přesně, co to dělá, ale evidentně je to důležité. Ovšem, jak to jako umí spoustu věcí a moc se o tom neví, tak je to skvělé pro všechny šarlatány. Protože už teda si jako každý poctivý šarlatán všiml, že klienti už moc na to odkyselení neslyší a odčervení jako je fakt blbost a ten klistý není moc příjemný. Takže ta příští velká věc, co se jako, čím vás budou chtít léčit, jsou právě vaše mikrobové. Toto je, prosím, screen ze stránky, už v češtině, kde se nabízí dárci, respektive ono se to dost jako draze platí, střevní obsah zdravých dárců na domácí střevní transplantaci. To je regulární medicínská metoda, ale prostě to je jednoduché, tak se to dá dělat doma v koupelně a můžete prodat svůj střevní obsah dokonce jako v tisícových hodnotách. No, šarlatáni tady byli jako odjakživa a v okamžiku, kdy si přečtete ten hlavní jako list
proč vás nějakou tu zázračnou léčbou musí léčit, tak zjistíte, že se to dost podobá neurastenii, čili nervové, celkové nervové slabosti, nyní se tomu říká přepracování na stres. To hlavní ovšem, co po vás vaši spolubydlící mikrobiální chtějí, tak tomu se dostane časem. A proč je tady Freud? Na Freuda to vždycky dojde. A když se budete jako důsledně hrabat v těch očišťovačských teoriích, tak zjistíte, že to hlavní, co vám chtějí vysvětlit, je, že jste neschopní, špinaví, nečistí, hříšní a musíte se pomocí různých technik očišťovat a držet a trestat se a tak, což je jako klasická anální freudovská fixace. Ale vaši mikrobové jsou objektem vědeckého výzkumu a mnoha vědeckých výzkumů a to strašně zajímavých vědeckých výzkumů. Tohle třeba je srovnání toho, co bydlí na afrických kmenech. Hadzové jsou sběrači, Malawi jsou zemědělci, Italů a Američanů. To složení je úplně odlišné a opravdu tím, co jíte, můžete docela dost ovlivnit to, co u vás bydlí. Tak, toto je výzkum český, gnotologická laboratoře, to detašované pracoviště Mikrobiologického ústavu Akademie věd. Je to u hranic, vzniklo to v 50. letech. Nejsem si jistá, co tam zkoumali, když to jako vzniklo. Protože to je ten ústav, co ho nevidíte, jako on je velmi tajný. Ale nyní už se tam normálně zkoumá klasické autoimunitní choroby. A protože jsem samozřejmě nestihla většinu toho, co jsem chtěla říct, tak na závěr jsou tady knížky, které jsou ty z těch serióznějších, které byste si jako měli přečíst, pokud vás zaujalo ten jako rychlý průlet toho, co jsem tady říkala. Tak. Moc díky. Já mám první otázku, protože já držím mikrofon. Teď mi vypadla. Můžu se zeptat, čím se živíš a jak ses vlastně dostala ke všem tady těm mikrobům? Já jsem původně vystudovala tady v Brně psychologii. Ovšem živím se jako zapadla vlastenka pro paměť národa tam v Sudetech. Takže s biologií, potravinářstvím a tak nemám nic společného. Ale ke kvašení jsem se dostala přes Sudety, protože jsme byli v Polsku a tam vaří boršť z řepního kvasu a to bylo tak strašně dobrý a hledala jsem, jak to vařit doma. A protože neumím hledat polsky, tak jsem to hledala v angličtině a narazila jsem na klíčovou knihu, o které jsem tady jako nemluvila a to je kniha od Sandora Katze Síla přírodní fermentace. A to je taková jako dost iniciační kniha do kvašení, protože sice jsou tam nějaké recepty, ale především je to jakási sociologicko-filozofická poetická věc a určitě si to přečtěte, vřele doporučuji spíše v angličtině, protože do češtiny jsem to přeložila já. A zjistila jsem, že česky jako neumím a Grada nedělá dobré editorské práce, takže je to správně terminologicky, ale ta čeština tam trošku jako kulhá. Ale v angličtině je to skvělé. Má někdo další nějakou otázku? Ano, jdete? No, mě zaujalo to, že se na Freuda ten obsah vyščelil, že je za tisíce, že čistá nefunguje. Já jsem jenom objevila ten web. Dokonce existuje návodné video na YouTube, to jsem neměla odvahu si pustit. A nekontaktovala jsem se s těmi lidmi ani co to dělají, ani co to vyhledávají. Protože prostě jsem v podstatě děvče stydlivé. Když to vyzkoušíš, tak příště budeš tady na tomhle pódiu stát třeba ty, že jo? Vyprávě do svých zážitcí. Díky moc ještě jednou. Díky.